Ahoj, krasavice moje. Květeno. Je? Je zase ta moje Míša blouzní. Už znáte skoro celý můj kočičí ansámbl, všimli jste si toho? Koho jste ještě neviděli? Jenička a Koko asi. Koko ta tam vždycky spí, když dělám. Tak včera, jak jsem vám říkala o těch pupkách, jo, tak odpoledne se chci podívat na Instagram, že jo, první, co na mě vyskočilo. Můžný kouč Bazárek? První, co na mě vyskočilo, bylo zase, že Ornella Muty, Mutyová česká, taková ta, porodila další dítě. Ježiš, má to kolik toho Koktovi rodí těch dětí? Takže prý Kokta už jich má 7, nebo jak se jmenuje. Takový ten ošklivý chlap, já vůbec nechápu, jako proč je o něj taková mela. Asi to jsou nějaký zlatokopky, asi bude bohatý, nebo co? A nebo je takový sympoš. No to je druhá varianta. Mě ani nenapadlo, víte, jak jsem jako debilní. Ahoj, Jaruško. Vy mě píšete takové komentáře hezké, jako že jsem milá nebo příjemná nebo něco takového. Ježiš, to já vůbec nemám, nejsem vůbec zvyklá, že by mi něco takového někdo v životě říkal, že já jsem milá. To je hezký. To je prostě asi jenom takhle na videích. No dneska ráno jsem tam četla, že někdo psal, že by mě chtěl vidět jako živě. Kokta je děsný a škoda slov, že? A třeba je sympaťák jako, že jo? Že jo, neznáme, jak to nemůžeme posoudit. Třeba je to nějaký jako super sympoš. Jo, nějaká paní psala jako, že jednou bych vás chtěla vidět naživo. A já jsem jí psala, no jako dávajte pozor, víte, jak se to říká, dávajte pozor na to, co si přejete, jako. By se vám to nesplnilo. Holky, já sama s ten krem takhle prostě jako nakydám v takovémhle množství. Asi si ho tam nechám, nebo já nevím. Protože to nějak přestává být dostačit. A nebo si možná přestanu ty oči malovat jako dolů. Jestli ta krása toho, no podívejte se, mám jak kysák. Akorát, jo, on to měl vlastně nějaký bílý na boku, že jo, jinak byl celý černý. No, mám jak kysák. Co se stalo s kysákama, že? Ty byly pomalovaný, vždycky mazec. Zase to měli dobrý, že určitě na ulici nikdo neotravoval, protože je nikdo nepoznal. Co jsem vám tu dneska chtěla zase s vámi prořešit nějaký téma? Jako jsem s váma včera řešila ty pupky, že co to bylo? No já jsem vždycky si říkám, jo, musím se děvčat zeptat, co oni na to. A pak na to zapomněla. Bazárek, jako dobrý, už je vás tam 46, teda včera touhle dobou tam bylo 25, ale stejně mě to přijde jako divný, jo, že vlastně kolik třeba lidí sleduje ty modní, jako ty moje stylingy. A že nejdou se přihlásit na ten bazárek. Důležitý je, kdo vy jste tam přihlášený, abyste si na Facebooku jako zmáčkli takový to, že chcete dostávat upozornění, jo. Já nikde teda jako úplně nechápu, kde to je, jo. To si myslím, že je důležitý, protože abyste se o tom dověděli. Já jsem došla po včerejší jednodenní teda zkušenosti. Jsem měla jako pocit, že když udělám živý vysílání tady a ukážu vám ty věci do bazárku, jako jsme to dělali tuhle večer, takže se to jako celkem rychle prodalo, ale problém je, že prostě na tom Instagramu se to jako nedá, protože ty komentáře, když to třeba chcete, tak tam nejsou. Takže já jsem, že jo, udělala jsem vám videjko a pak jsem ho nasdílela do té skupiny na Facebooku a tam teprve pod tím si můžete ty komentáře psát. Ale zase to je takový debilňoučký, že jako když si to třeba nepamatujete, tak byste se na to museli dívat znova. A Miabel tam vlastně bude dávat fotky, jenomže problém je v tom, že já natáčím to video doma a Miabel si ty věci třeba odebere až za, nevím, třeba za 4 dny, takže jako ty fotky tam dá třeba až za 4 dny, takže je to takový jako, snažíme se jako najít nějaký dobrý systém, že ona je z toho chudák potom, že jo, úplně jako neví co a jak, protože věci mám doma já, vy se třeba na něco zeptáte, já s tím nechci mít nic společného, že jo, jako tady s těma organizačníma záležitostma. Takže je to takové náročnější. Kdybyste někdo měl nějaký dobrý jako nápad, tak nám ho prosím vás pěkně řekněte.
No takže včera jsem vlastně udělala rovnou živko na, udělala jsem to v obráceně, udělala jsem rovnou živko ve skupině, kde vlastně, že jo, když se o něm dovíte, tak o něm budete vědět, to je překvapení. A tam vlastně, že jo, rovnou, a dělám kraťonky, jo, dávám tak 4 věci do jednoho videjka, aby to nebylo prostě nějaký dlouhý, a jenom vám to ukážu, většinou prostě třeba ukážu nějaký jako s čím nebo tak. A snažím se, aby to bylo jako krátký, třeba tak jako minutka, dvě, tři, nebo tři asi možná. Já nic krátkého asi neumím, že, děvčata? Takže jo, aby prostě vám to nezabralo moc času, mohli jste se na to mrknout. A Miabel jakoby tam potom se snaží dělat nějaký print screeny pod to, což jako samozřejmě Miabel vždycky mě ufikni hlavu. Ať tam nejsou vidět moje jako obličeje a nikoho neodrazují. Jsem si začala trošku bělit zuby, mě bez ničeho nic mě, já jsem myslela, že to dělá filtr. A zjistila jsem, že mě úplně z ničeho nic nějak začaly zezelenávat zuby, nebo jsem se chytám nějaký mech, nebo co zarůstám vám už jako mech, nebo nějakým tím. Jo, paní mi říkala, že jo, to jsem vám říkala včera, že paní nějaká mi psala, ať si nechám botox nějakou uglabeli, tu glabelu nebo co, a já říkám, to je nějaká firma asi, nebo co, pak mě došlo, že to asi tohle. Tady, já. Mně to chvíli trvalo, jako asi 5 minut mě trvalo, než jako, že co to jako má být, že to bylo zase slovenský ten komentář, jo. Nevím, proč mě teda nepíšete anglicky, to je pro mě jednodušší. A že do kutíkou, asi do koutku, teda na hubu. No jsem si říkala, no tak to už budu jako zmasakrovaná úplně. Nikdo nic nepíše, no se nedivím. English Corner, zaregistrovala jste včera můj dotaz. Nebo tady není, to se mi zdálo. To je někdo jiný. A ty pupky jsou taky na palici, a škoda slovo. No. Takže takto. Takže se vrátím k tomu bazárkovi. To jako aspoň jednu věc, abych jako dořekla. Takže jsem dala ty živka jako na Facebook. A pak jsem vám to dala jako příspěvek sem. Ale mám pocit, že když to dám jako příspěvek, takže mi na to nějak jako moc jako nefungujete. Tím jsem takový pocit z toho měla, protože to živko vidím, že pak někdo sleduje, jo? Že tam je třeba, já nevím, 80 nebo 100 zhlédnutí nebo tak. Ale u těch příspěvků, tam byste měli dát srdíčko a to se moc jako nekoná, takže si říkám, no tak na ně asi nekoukaj. Že tam to jako nevidím, tam vidím jenom, když dáte srdíčko, jakože se vám to líbí. Za což vám děkuji samozřejmě, kdo ho tam občas dáte. Já si ho tam dám sama, jako jo, abyste si jako nemysleli, to je jasný. Ale s vámi si dám ještě ten concealer, protože mně fakt přijde, jak si to furt šmrdlám ty oči, že jako ráno to vypadá ještě tak jako dobře a v průběhu dne se začínám postupně při pohledu do zrcadla jako divit. Posléze už se začínám děsit a večer už se začínám ptát jako, kdo seš? Kdo ty seš? Jako, nejseš nějaká přivtělená duše? A vklepávám, jo, sledujte, jo. Já se normálně zličtím, já se normálně poličtím. Jo, a hlavně tady vlastně jsem včera zjistila. Ne tady, ale jako tady, že hlavně musím. No, zásada je, že přes den si nesmíte vůbec sahat na obličej. Takže já udělám vždycky, takhle si utřu ty, tu tušku světou. No, co jsem vám to chtěla ještě dneska říct? Co jsem to s váma chtěla probrat? No jo, přitom stylingování, no já jsem stylingování, no. Já jsem fakt jako v jednom živlu, teda ve svém živlu. To je zajímavý, že jaký živel to teda je jako styling. By nám nějaký ezoterik musel vysvětlit, protože živly máme 4. Aspoň co se ke mně jako doneslo, ale styling tam teda mezi tím není.
že, nebo jo, víte někdo o tom? Ach jo. Teďko přemýšlím, co ukážu za styling. A nevím, proč mě ráno skočilo něco do hlavy. Takže to bude ono. Nebudu vám to ještě prozrazovat. A je to jako rychlovka, jo, takže... jak to, že modní kouč Bazárek tady jako bez mého vědomí funguje jako na Instagramu? To jako není nic takového domluveného. Stejně někdo používá. To je, že stejně? Jako, kdyby si takhle, že si takhle vlastně každý může použít jako to jméno. Úplně, že? No to bude asi Mijabel, nevím, proč teda jako je tam jako modní kouč Bazár, proč to vůbec ještě existuje, že to nepoužívám. A proč se tam přede mnou maskuješ, Mijabel? Já to stejně vím, že jsi to asi ty. Jsem majetnická, to je moje. Neprohodila jsem starý účet. Aha, už jsi tam. A já právě jsem na to nejdřív koukala, jsem se nejdřív vyděsila, že se mi tam něco jako někam posunulo. No a kdybych já si chtěla udělat modní kouč Bazárek, tak mě to jako nedovolí asi, že? A třeba by si... Je, já jsem se poměla krk nastříkat. No, děvčata. Jo, já už vím, co jsem s váma chtěla probrat. Že jsem si říkala, ježišmarja, no a teď jsem blbá, se sama stříkala volej a nenastříkala jsem se tam jako... Je, došel mi volej, to mám radost. No. Nebo jako tam ještě je, ale nejde už. To by mě opravdu zajímalo, jak to jako vymýšlej, že jako tam je tolik voleje a už to nejde stříkat, protože ta hadička evidentně prostě není až dolů, že? To mě jako mohl by mi to někdo jako... Sledujte, jo? Takže my si koupíme drahej volej a tady to, vidíte ten rozdíl od té hadičky dolů. To jako... Máme teda jako vyhodit, jo? No si jo, že jo, bychom si to koupili rychle. Jinak jako děvčata, jo, ten je z Notina, Elizabeth Arden, ten 8 Hour Cream, a tohle je All Over Miracle Oil for Face, Body and Hair, takže jako na všechno zázračný olej, na obličej, tělo, na vlasy. Tohle už tam jako není originál, ale ten je fakt, jako ten bych vám taky doporučila. Je to suchý olej, což je takový jako zvláštní, na obličej, teda jako tím, jak je suchý, tak jsem měla pocit fakt, že mě jako usušil, jo, že prostě si ho dám na ten obličej a že mě jako v tu ránu jako usuší, jsem měla pocit. A... Ale nádherně voní, nádherně voní. A vůbec, tady ta Elizabeth Arden, a vím, že na Notinu jsem ho kupovala a jako měla jsem pocit, že není drahej, což teda teď jsem sama úplně zmatená, že jako kolik teda vlastně asi stál. Asi jsem to brala jako ve smyslu Elizabeth Arden, není drahej, ale hlavně, já jsem se totiž kdysi, oni mají tady ten 8 Hour Cream a on to je nějaký jako, je to 8 Hours, kdo nemluví anglicky, tak jako 8 hodin, jo. Takže nevím, jestli jako vydrží 8 hodin, to by mě přišlo docela málo. Ale já jsem si ho kdysi koupila jako opravdu ten krém v letadle, protože on měl být takový nějaký jakože na hodně suchou pleť, takový ten jako záchranářský, nebo jak se to řekne. Víte co? Jakože je opravdu, že jako opravdu vás jako nakopne tu pleť. A když jsem ho rozdělala, tak to na mě vždycky působí tak jako tak hypnotizačně, to mě tak jako zhypnotizuje. Ten krém byl úplně jako hutnej, fakt prostě jako úplně takový ten, takový jako žlutej, žlutá, taková žluto-oranžová, taková ta zvláštní konzistence, takových těch zdravých krémů právě. A měl vůni takovou opravdu jako, ne takovouhle jako třeba tenhle olej krásně vůní, ale tam to je taková ta jako vůňo smrad zdraví, takový to zdraví, jo, jako že byste si řekli, jo, to je nějaký opravdu zdraví. A takže ten jsem si kdysi koupila jako v letadle a fakt jsem ho celý vypoužívala a fakt byl takovej jako... Dokonce jsem si říkala, jestli bych se ho zase třeba neměla koupit, když jsem takhle jako usušená, takováhle sušenečka teď.
Tak jenom jsem vám to chtěla říct, to je nějaká asi jich celá řada, tady těch 8 hours, pojďte ty si, koukám, já jsem si až jako... Teď to musím rozblendit. Jo, to jsem s váma chtěla probrat, no. Je jedna youtuberka, slavná, nebo jako v Čechách, jo, bavíme se o Čechách, jo. Má prostě, že jo, vás tady je teď 190, děvčata. Rozešlete tu kamarádkám. Ať je, teda ne tady, na YouTube vás je jako 190, jo? Tak buďte hodný, sdílejte mě. Ještě 10 a bude 200! No! No a tady tam má třeba, já nevím, 50 tisíc odběratelů, nebo tak, každý video 30 tisíc zhlédnutí, já jsem jako za... Já mám 200 zhlédnutí a už jako, já, bomba, Cindy, ty jedeš, jako ty fičíš. No a tak ona jako 30 tisíc zhlédnutí a tak. By the way, to byla moje klientka. Já neříkám, kdo to je, takže to jako nevíte, kdo to je. No a teďko ji všude jako rozebíraj. Jo, jakože jsou prostě takový jako jiný youtubeři a oni rozebíraj a její život a co a proč. Protože se její už podělaný život nějak úplně ještě dopodělal, ale prosím vás, hlídejte mě, abych takhle nedopadla, jo. Protože na to, když se podívám, na ty videa, tak jako já bych se dostala depresi. Jak je to právě všechno jako takový umělý a udělaný. A teď oni tam jako drbou za to, tak ty nám tady jako předvádíš, jak máš nádherný vztah a za 14 dní prostě najednou máš jinýho chlapa, stěhuješ se a bydlíš jinde a takový. No prostě drbou, nemyslím, že jako drbou, ale jako drbou, že jako pomole, ale myslím jako drbou, že z ní dřív kůži jako. A jak se to všude řeší, tak jsem si říkala, tyjo, abych jako taky takhle nedopadla. Ale a pak jsem si říkala, no tak já s mýma 200 odběratelema nikoho naštěstí nezajímám. Ale jako děvčata, co kdyby se mi to vyšmyklo a bylo vás tady 200 tisíc? O, to bych vám už asi každý den nestihla teda ráno odepisovat a pamatovat si vás všechny osobně a tak. Tak jsem se rozhodla, že no právě, vy jste milá a boží, optimistická, ale jaru. Teď to říkám, že vy mě normálně úplně to mě neznáte, já vůbec nejsem boží optimistická, jako se mnou se vůbec nedá vydržet, vít, lidi mě nesnášej. Úplně je to hrozný se mnou. Ale co, tak na videích to je jedno. Já jsem ráda, že vy se bavíte. Já se taky pobavím na svůj účest. Na svůj účest taky, no, ale na svůj účet. Hlavně, že se pobavíme, to je zásadní. V realitě mě doufám nikdy nepotkáte a... tak abyste si neskazili ten dojem. Takže já jsem si teďka udělala takovýhle jako zase úplně... Úplně jako brutální očiska. Tak to jsem vám jako si chtěla říct, že ty jo, tak takhle, to už je jako na úrovni Jeffreyho Stára, jako jo, pomalu. To je česká Jeffrey Stárnice, jako taková. Ne, ale je to jako, no, já nevím, no. Mně to prostě všechno přijde falešný, takový, jako divný, falešný. To já radši teda, když už tak jako nebudu vám spát Jošíka do videa, protože on by tam stejně jako nešel, že jo. On chce mít svůj klid a vidíte, že jako se vám tady úplně rozbrečím, že mi zakašle kůně a tady se zhroutím přímě přenosu. Pacholíček můj zlatý. No, hned jsem vám řekla jaký, že jsem autista, že jo, hned jsem to na vás zase vyblila. Pleju to na vás pořád od té doby. No, to já mám i takový nějaký jako, abych vás nějak nebalamutila. Nějaký asi. A tak to je jedno, že jo, tam jde o prachy, že jo, tam je prostě sponsoring, takže jako, a když se tím někdo živí, no tak vám řekne, tenhle krém je na prd, a když za dva dny vám řeknou, já vám dám 50 tisíc, když řeknete, že není na prd, tak pokud ten člověk na tom není, třeba jako já, že řekne, ale já nepotřebuju vašich 50 tisíc, prostě ten krém je na prd, no tak to říká nebudu, že jo, no. A když potřebuju 50 tisíc, tak to prostě řeknu, hele, má mi dochází tuška, on, Line, je to super.
No only Neo je Jaruš, only Neo. Ale právě, že bych vás nerada připravila o tu iluzi, že jsem prostě jako strašně jako úžasná optimistická. Jako jo, tak asi optimistická jsem. Asi. Tak sválně, tak asi si to teda nebudu dávat pod to oko. Připadá mi to divný. Ale když si to pak jako celý den utírám, já hlavně jako nechápu, proč si to jako teda celý den utírám, když jsem teď i používala ten fixátor, že jo. A tady už jak jsem to ošmrdlala, tak asi vlastně to budu muset udělat tak, že nejdřív si udělám ty oči a teprve pak si budu dávat ten korektor, což vlastně je ten správný postup, že jo, vůbec, jako nejdřív oči a pak se dělá jako make-up, jo. To už jsem vám, myslím, říkala, protože právě jak to všechno padá, tak tady se to potom jako utře, všechno vyčistí a teprve se dělá, máma s chrudími zdravím. Tyjo, u chrudími, já jsem si chtěla, myslím, u chrudími. Já si totiž pletu chrudím a ještě něco, asi. Čáslav, a to není moc takový jako pletecí, že? Tam jsem objevila barák, chtěla jsem se na něj podívat. Na samotě, úplně na samotě, opravdu uprostřed lesů. Překrásnej, akorát teda vypadal, že je úplně strašně nějak divně jako malej. No a než jsem tam dojela, tak už se prodal. To byl nádherný, to byl jako jakoý zámek, to skoro vypadal, nebo... No to asi ne. No. Myslím si, že to bylo u chrudím. Co já si to pletu, chrudím a ještě něco. Ježiš, mám hlad, já nechápu, nechápu, proč mám někdy teďko poslední dobou ráno hrozný hlad. Mě jako vůbec není jasný. Jo, protože já jsem vlastně... Včera nějak úplně moc jsem neměla chuť ani jako večeřet. Si říkám, jestli nepřesypu, proč si chci jít dělat jako obočí, nevíte náhodou. Nebudu si dělat obočí přece na doma, že? Pusinku, jakou chcete pusinku? Jakou mě chcete dneska, růžovou nebo tělovou? U chrudí my máme super sekáče, už se klepo, až to otevřou. Zvu vás. Jo, já jsem se podívala, ty jsem se chtěla podívat, jak je chrudím daleko. To je daleko určitě odtud. Kolik jich tam je? Že bychom udělali živko, to bychom mohli. Vy byste držela kameru a já bych vám ukazovala, jak nakupovat sekáči, protože mě furt otravujete s tím, že já tam neumím nakupovat. Jako tam normálně přijdete, něco si vemete, dojdete k pokladně, zaplatíte to a jdete. Jaká? Korálová pusa? Je korálová, je která, mámo? Která je korálová? Čemu říkáte korálovou? Já tady asi ničemu takovému neříkám. To je něco, jako co jsem ještě neměla. Tour de sekáč. Tak jasně, tour de sekáč. Uděláme hodnocení sekáčů v chrudimi, jako holky tenhle na prd. Já jsem na tohle jako ostrá, protože můj sekáč to muselo mít jako... Já nevím, to jsme museli mít, teda já jsem jako musela, že jo. Co, zdravím. No zdravím, Evčo, a teď čekám, co je ta korálová pusa, jako. Protože fakt jako nemám tušení. Korálová pusa, no tak já něco vymyslím. No mám, tuhle to je takový červená. Tohle by byl asi korál, ale já když to namíchám tady s tím, abych měla jako tušku, tak to úplně asi bude červenější. Já nevím, jestli se potáv. Oranžovo-růžová. Růžovo-oranžová je korál... Včetně já jako vím, jak vypadá korál. Já jsem potapěš druhého stupně. To vím, jakou má barvu korál, ale si snažím. No to je ten lesk takovej, ten... Mua. To je ten lesk asi teda chcete. Ten takovej, jak vám říkám, že je takovej... Mua. No tak jo, tak a protože já mám červený, jakoby červenou tušku jenom tenhle. Ty už je vás tady tolik, jo. My si nechodíte do práce, nebo co? Dělíte něco užitečného. Já jsem včera začala pracovat na záhonku kolem bazénu. Jsem se tam dřela jako kůň. A kůň by se s tím asi takhle nenadřel. Jo, myslím, že jsou ty zuby jako bělejší. No proto mají zezelené mi zuby pro Kristovi drahý rány. Aspoň budu zábavnější. Je, jste úplně normálna, pohodová, někdy nejšťastnější a někdy smutná, někdy praštěná. Určitě se raději pozrím na vás, jako na tě premotivované blbky s falešný dokonalými profilmi. O, děkuji. No normálná nejsem, když mám papír na hlavu, že jo?
Ale to je holky tím, já jsem, vy to vlastně nevíte, protože asi mě nesledujete na syndikata, já mám všechny ty moje jako, že jo, já dělám jakoby psychologii, psychosomatiku, řeším s lidma problémy prostě od strachu z pavouka po těžký deprese a vztahy a v prachy a já nevím co všechno, 20 let. A nejdřív jsem jim, takže to je základ, jo. Nejdřív jsem jim dělala, tak sválně vám ukážu tuhle, jo. Miss Sporty, mate, to znamená jako matna, 300. Tu totiž měla moje studentka právě na kurzu asi terapeut energetické psychologie a moc jí to slušela, ona mě ji koupila, protože já vždycky jsem používala tu svoji zářivku růžovou a ona nějak dosila k závěru, že tady v té červený se na mě líp kouká. A takhle teda, takhle, jako mně přijde korálová a na puse teda vůbec. No a s těmahle očima jsem udělala zásadní chybu, protože jako když máte takovýhle černý oči, tak si nemůžete na sebe dát ještě červenou rtěnku, protože podívejte, vidíte, jak, to se, jak mě to zestařuje hrozně. To je mazec. A co jsem to chtěla říct? O čem jsem to mluvila? No, to je jedno. Zřejmě jsem se chválila za něco. No, ale jako ta pusa je pak jako mega velká, že? Máme 6 sekáčů, šlo by domluvit VIP vstup. To znamená jako co VIP vstup? Jo, já jsem vám říkala o těch mých sekáčích, že třeba jako, že jo, když se vemete si třeba 4 věci, máte tam obvykle třeba jeden věšák. To je strašný. Vidíte to, jak mě úplně vyskočily ty kruhy pod očima, nebo se mi to jako zdá? Nebo najednou mi tady jako se opuchly. Kameramana klidně udělám. A no ale to byste mě zažila osobně a to právě jako nechceme, děvčata, to nechci riskovat. To nechci riskovat, to fakt jako není. Já to jako nemyslím jako ve srandě, já to myslím vážně. Zdravíčko, a proč už nemáte vlastní sekáč? Kristýnko, já jsem měla v Praze 2. Chcete slyšet moji story o sekáči? To je jako na dlouho. To si řekneme zítra, když už mám i namalovanou červenou pusu. Budeme jí muset něčím prostě jako uklidnit tu pusu. Takže vám ukážu, jak si uklidníme takhle zběsilou pusu, jo. A to si uklidníme tím, že potřebujeme něco světloučkýho, což teda mě zrovna tady u toho jen já, vy a obsluha. Zkrátka zavřou, to jste, ty, vy jste starostka Chrudimi, teda, no Chrudim, je to Chrudim? Nebo už je to to, co jsem si spletla? Vy jste tam starostka, nebo co, že dokážete takhle jako zavřít sekáč a budeme tam jenom my? No a co, a já tam nic nekoupím a bude. Takže jako, když máte takhle červenou hubu a chcete ji jako trošku jako zmírnit, tak si na ní musíte dát něco takhle jako, jako bílýho, jenomže problém je v tom, že se mi tohle zaprasí a pak se mi to samozřejmě dostane do toho a zaprasí se mi to celý, no ale tak co bych pro vás neudělala. Vidíte? No a vidíte? A už je to červený. A já se to musím udělat tady, protože takhle v tom to nevidím. No, tak děvčata, jako moc velký zbělovací efekt to teda nemá, to vám řeknu. Efekt to má leda takovej, že vůbec se to nesesvětlilo. Akorát jsem si to zaprásala červenou. Proč už nemám vlastní sekáč? No, teď mám bazárek, ne? Nebo jako, já ho nemám, ale... Má ho Mirabel, ale... Ale šéfuju mu já. To je ideál. Já chci být zaměstnanec. Ne, ne, já už nechci nic jako... Já chci být zaměstnanec, mít pokyny, tu jo. Jo, vidíte, že to je... To už jako nesmí. Ty oči jsou moc černý, takže ta pusa musí být tělová, jo. Vidíte, jak jste mě oblouznil. Jo, určitě, to vůbec neznám vaší story s vlastním sekáčem. Co to, kam píchnout do ksichtu, co to je? A paní s botoxem, pošli tě do hýti, vyzeráte dobré, keby aj něče vám má to hovorit, co si kam píchnout do ksichtu. Ne, tak ona to, story sekáč nechejte na večer do stodoly. Vy chcete stodolu, tak to jste mě dostala, mámo, s Chrudimi. Ne, vidíte, já jsem úplně, ježišmarja, řeknete stodola, já se z toho počůrám tady blahem. No, já jsem dneska ráno zase prostě v půl šestý šla z té stodoly a říkám,
Proč já to stodolu tak jako miluju? Co to jako je? Já jsem závislá na stodule. A na vás už začínám být závislá, jako děvečky moje. Já se normálně těším, jakože už jdu spát, protože už ráno rychle tam dávám ty videa. A už se těším, jako, že zase tady si popovídáme. A ty si říkám, ty vole, pak skončí ten lockdown, oni půjdou do práce, nikdo tady v 8 jako nebude na tebe čučet. A ještě teď takhle povídáte, tak to je super. Jej, určitě, to už ne, jo, to už jsem myslela, to už jsem četla. Jo, vidíte to, jak už to je moc, jako už prostě fakt vypadám jak nějaká stará připlácená breca, jako. Tak asi nazveme tohle video, stará připlácená breca. Se žlutýma zubama. Já už to trošku... Už to trošku poléve. Víte, jak já mám křivý zuby. Já jsem asi jediná jako možná youtuberka v Evropě, která prostě dělá takovýhle zprasený videa. A je snad jediná už poslední ženská s takhle totálně křivýma zubama, jo. A to jsem si celý život myslela, že tyhle jako je průšvih. A teďko to vidím na těch videích, že tady ten dole je průšvih. Už jsem si říkala, že si neutratím třeba 100 táců a neudělám si na tom... Kikadent, myslím, to je. Je to na Instagramu, vidíte to. Tam ráno přijdete takhle a večer odejdete nomás s hollywoodským úsměvem, jo. Ale já si říkám to, jo, ale abych třeba za 14 dní, nebo za rok, nebo za dva nešla zpátky jako zuby v ruce, jako chodí můj Jošík. Ten chodí nomás, má zuby v ruce. Vždycky jdeme jednou za pět let třeba k zubařce a řekne, a on takhle přinese ty zuby. Někdy si je tam lepí vteřinovým lepidlem, ale minule dostal vynadáno, že to lepidlo to právě jako nějak, že to musí být to lékařský, že to vteřinový tam něco jako rozežere, no a už mu to nešlo, už mu to tam jako, už to stalo 6 táce, museli mu tam dát jako udělat jiný zub. Já vám klidně ukážu jeho zuby. My je máme v šuplíku, ne jako jeho zuby, ale ten, tu sádrovou opičárnu, to nevím, proč si to jako skoval, má to v šuplíku skovaný. Svoje otisky svých zubů. To je můj upír. No, už jsem se asi rozpumprdlíkovala, radši končíme. Vypnu, udělám fotku a jdeme do šatny, já vám ukážu něco, co jsem si vymyslela na vás. Dneska jsem si něco vymyslela. Bude tam barva. Tak.